Když jsem zakládal pár let zpátky Vasky, věřil jsem, že poctivý produkt se na trhu uchytí. Navázali jsme na obuvnickou tradici Tomáše Bati a vyrábíme naše Vasky ve Zlíně z kvalitních materiálů se zkušenými zlínskými šerci. Když jsem poprvé přemítal o spolupráci se Samsungem, přemýšlel jsem, jaké hodnoty máme společně. I přesto, že Samsung dělá ty nejmodernější technologie a my se držíme kvalitní tradiční výroby, tak máme přece jen něco společného. Snažíme se naplnit přání a představy našich zákazníků, které od našich produktů očekávají kvalitu a především spolehlivost. My ve Vaskách se držíme hesla Baťovského, a to je náš zákazník, náš pán, a jsem rád, že Samsung to má podobně. Díky spojení značek Samsung a Vasky vám dnes mohu představit novou barvu Tenny Mint, která vznikla při odhalení telefonu Samsung Galaxy S20 FE. Vážím si každého, kdo dělá věci pořádně a kráčí za svými sny. Vážím si spolupráci se Samsungem, která dokazuje, že vše je možné, důležité je však začít.